Napadlo mě, že bych si dala humus. A tak mě napadlo, že si pozvu své přátelé Kamču a Štěpána, ahoj. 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 Kteří jsou na to odborníci. Já vás tady chvíli nechám a vy tady vykouzlíte takový dobroty. To je všechno humus? To je všechno humus. My máme na svých stránkách recept na humus, už jsme ho tady dělali, ale stejně. Co vlastně humus obsahuje? Je tam cizrna, extrapanenský olivový olej, tahíny nebo sezamová pasta, 100% citronová šťáva a mořská sůl. A proč bychom ho měli jíst? Je hrubý, protože střeva to mají rádi. Hlavně tam nejsou žádné konzervanty, je čistě přírodní. A kde přišla ta myšlenka, nebo proč jste začal dělat humus? Protože pokud vím, tak ještě pane, ty jsi právník. Původně jsem byl právník, ale když jsem na studiích cestoval po Blízkém východě, tak jsem vlastně v Izraeli narazil poprvé na humus. Tam jsem byl v ašrámu, kde vlastně byla vegetariánská strava. Poprvé jsem ho tam ochutnal a úplně jsem si to jídlo zamiloval. Takže jsem snídal humus, obědval humus, večeřil humus, zajídal to datlema. A když jsem se vrátil do Čech, tak jsem zjistil, že ho tady nikdo neprodává, nikdo nevyrábí a v té době tady nešlo ani koupit tahíny. Takže mi kamarádi poslali tahíny, našel jsem si recepty a začal jsem ho vařit. A protože mě jako moje práce moc nebavila, tak jsem si říkal, tyjo, co kdybych se pustil do výroby humusu. Skvělý. Kamčo, v čem je teda humus dobrý? Tak obsahuje vlákninu a tu potřebujeme pro vyživění naší střevních bakterií, střevního mikrobiomu, protože tam se tvoří imunita. Další je protein. Takže pro vegany, vegetariány, reduktariány, pro budování svalstva, skvělá věc. A určitě dneska zdravé tuky, to je téma. Takže extrapanenský olivový olej a tahína, to nám vlastně všechno dodají. Můžu už ochutnat, já mám na to fakt chuť. Určitě, určitě. Tak koukám, že jdeš do okurečky, to je na takové to večerní masání, nebo když chceš překvapit návštěvu, nemáš zrovna toho moc v lednici, tak většinou nějaká ta zelenka se tam najde. Nebo báječná věc, tortilla, naplníš si humusem, salámem, sýrem, co máš ráda a ideálně je to zapéct. No a nebo tak to dipovat se zeleninkou, klasika. Lahodná. Nebo tady máme kimči, můžeš ochutnat tady. Mě tak napadlo, co kdybychom si to kimči udělali. Naučíte mi ho? No jasně, to je skvělý nápad. Fakt? No tak bezva, tak já tady trošku uklidím ten humus. A jdeme na to, já. Humus s dvěma M. A u toho budu ujídat. Tak my jsme tě nakoupili, protože asi nemáš doma tolik čínského zelí. Takže základem je čínské zelí. Takže nejdůležitější ingredience. Potom tady ty obrovské řetkve. Bílá řetkev. Nějaké mrkvičky, jarní cibulka, důležité, no a potom dáme trošku říz cibulí a to je základ zeleniny, ale kimči je skvělý v tom, že má tu dokonalou pastu, to Korejci skvěle vymysleli a pastu budeme dělat tady z těch různých koření, takže chili, to tomu dá ten říz, proto je to pálivý, potom sladkou papričku na barvu, trochu soli, a samozřejmě všechny tady ty pálivé ingredience. Takže zázvor, pak tu máme česnek. Ano. A tady to, víš, co to je? Právě nějaká special paprička. Tak to je chili, který se jmenuje Zvoneček, taková specialitka. No výborně, tak pojďme na to, co, s čím můžu pomoct? Tak já ti můžu ukázat, jak nakrájet zelí, protože my jich musíme takhle nakrájet několik stovek nebo tisíc za den. A dělá se to všechno ručně, a to z toho důvodu, aby se zkontrolovalo, že to zelí je uvnitř takhle krásně čistý. Protože se ti do toho může dostat hmyz nebo hlína při sklizni. A když se to kimči připravuje, tak se rozkrojí ta hlávka na čtvrtiny, odkrojí se takhle to srdíčko. A ještě předtím jsem úplně zapomněl teda sundat ten vrchní list, který se tam taky nedává. A pak už se to jenom krájí na ty malý kousky, které potom vidíš ve skleničko. A všechno to děláte ručně? To je všechno ruční výroba. Aha. Taková zajímavost ze světa, už když byl před x lety SARS v Ázii a teďka jak je covid, tak vlastně v celé Ázii vlády normálně doporučují konzumaci kimči jako prevenci před covidem, protože kimči je přirozený antivirotikum, takže pomáhá tělu bojovat s veškerýma virovejma infekcemi. No a my bychom mohli ti říct tajemství, co potom dělat s tím čínským zelím. Ono to trvá trošku dlouho, protože když si to všechno nakrájíš, tak čínský zelí ještě potřebuje se naložit do mísy s vodou a dát tam hodně soli a nechat ho třeba půl den tak jako macerovat a ono skřehne, dostane jinou chuť. A až poté se prolije zase vodou čistou a použije se pro výrobu kimči.
Takže je i časově nutné si to rozložit, protože to chvilku trvá. No a když to takto pěkně jako uhněteš, tak by se to dalo do nádoby. A dát to vlastně do temného místa, kde je do 24-23 stupňů na 2-3 dny uložit a přitom nám to vlastně sfermentuje. A pak už stačí kimči vlastně dát jenom do ledničky, čím se ta fermentace jako velmi zpomalí a už ho můžeme konzumovat. Je, a můžu vás teda poprosit, dáte mi recept, že bych to našim divákům hodila na web? Velmi rádi, tak si zkusí doma zakrájet.